Já jsem si teď vlastně uvědomila, že to nejsou blízká setkání s Terezou Kostkovou. To jsou blízká setkání vždycky s někým jiným. Ale jako já u toho naštěstí vždycky jsem. Dneska pro mě opravdu s echt novinářkou a výbornou moderátorkou Pavlínou Wolfovou. Chtěla jsem začít úplně jinak, Pavlíno, úplně tenhle show opener, tedy otvírák. Ale mě to tady úplně nadchlo, protože tady došlo k setkání vás a naší Šárky Volemanové, rozené, jak byla? Kubelková. Taky pamatujeme. A já samozřejmě jsem si řekla, hele, holky z Ačka se vidí, ale vy jste se fakt neviděli. My jsme se neviděli snad 20 let a musím říct, že to bylo hrozně hezký, protože jsme se poznali. To už jsou takový ty úspěchy těch žen v určitém věku. Když se poznají, tak z toho mají dobrý den. Tak já ho mám a děkuju za pozvání. Já vám dobrý den přeju. Děkuji, že jste ho přijala a teda já vás obě stále poznávám i z Ačka. I k tomu se možná dostaneme v našem povídání dnes na dvojce. Začneme tak, jak se sluší a patří, tedy zařadíme si našeho dnešního hosta, řekněme tak jako wikipedicky, a pak se budeme bavit lidsky a myslím, že se nám to hezky spojí. Pavlína Wolfová vystudovala Fakultu sociálních věd Univerzity Karlovy, je velmi uznávanou novinářkou, jak už jsem řekla, na začátku 90. let minulého století byla jako elévka v Lidových novinách, potom jí čekalo zpravodajství v České televizi, domácí, později zahraniční zpravodajství. Rok 96 je pro ní rokem nástupu do televize Nova, byla reportérkou pořadu Na vlastní oči, potom vlastní talk show Ačko, o té jsme se už také zmínili, mimo jiné i se Šárkou Volemanovou. No a v roce 2000 začala moderovat pro Český rozhlas, to už jsme tady na naší domácí půdě, Radiožurnál, tam řadu pořadů měla, patřil tam Nad věcí, Radioforum, Děti vám řeknou, no a myslím, že tomu rádiu je věrná dodnes. Pak tu máme ještě Pressklub na stanici Frekvence 1, no a to velmi podstatné od roku 2020, nebo aktuální, podstatné je všechno, moderátorkou pořadu 360 stupňů Pavlíny Wolfové na CNN Prima News. A teď už hezké dopoledne oficiálně. Hezké dopoledne. Takový výčet novinářských věcí. Já se samozřejmě k tým novináři nechci dostat, ale jak já jsem slyšela, nebo teda našla, tak ten úplně původní záměr těch studií byl, že jste i ráda fotila. Tak mě zajímá, jestli teda někde si tajně fotíte, nebo bychom u vás našli nějaký fotky. Ne, u mě se to překlopilo. Já jsem teď dceři k narozeninám koupila fotoaparát. Tak to je to, překlopilo co z toho, do vlivu matky. To, co z toho zbylo, teďko už fotografuje krásně a hrozně ráda Matilda. Já myslím, že to byly takový sny. Ono to bylo ještě v době, Terezo, kdy jsme se ráchali v té vývojce a mělo to úplně ještě jiné konsekvence, protože být v té laborce tam a pod mě s těmi kolegy taky mělo něco do sebe. Takže to už jako přešlo a tohle já vlastně nedělám a neumím, já jsem marná v tomhle. Takže ani bychom doma nenašli žádnou starou fotku z dob, kdy to kolem vás lítalo, kdy jste chtěla, že jste někde něco vyfotila, to mám tu legendární fotku s Markétou Fialovou, protože my jsme spolu studovali a právě na tu fotografii jsme chodili spolu a to jsme se právě v rámci nějakých cvičení na škole fotili a máme takovou fotografii, kterou onehdy nějaký bulvár zveřejnil a napsali, že jsme byli, že jsme vždycky byli zvláštní a hodně jsme k sobě tíhli. Takže to je taková vzpomínka na tu dobu. Ano. A ozval se mimochodem tenkrát fotograf, který tu fotografii pořídil a chtěl proplatit tedy autorská práva od dotyčného bulváru. Vážně, to je výborný. Náš spolužák, legrace samozřejmě. Já jsem moc ráda, že tady zaznělo vlastně jméno Matilda, protože při všem tom jako procházení si vás na mě padaly vlastně různé věci a všechno mě nějakým způsobem jako zajímalo. Ale něco jsem si z toho vytahovala jako pro sebe víc a nevím, proč pořád mě tam ta Matilda někde na mě vyskakovala. Hlavně jako vaše babička, ona byla pro vás nějak jako hodně důležitá. No to pro mě byl a je esenciální člověk, který mě ovlivnil úplně zásadně. Já strašně miluji své rodiče a máme spolu krásný vztah, ale tak jako já jsem dneska, tak moji rodiče byli strašně aktivní a pořád někde lítali a babička byla taková jistota, takový sloup a takovej bod, ke kterému se vlastně celá ta rodina obracela a vracela. No a babička se jmenovala Matilda Kvičinská původně, později Filipovská a byla to prostě... Ještě maminka maminky teda. Byla to maminka logicky. Maminky a no musím říct, že odešla, je to strašně už dávno,
A není dne, kdybych si na ní nevzpomněla. Je pro mě opravdu zásadní figura v mém životě. Umí člověk už dneska jako pojmenovat, čím přesně s tím odstupem? Tak dítě určitě si to nepojmenovává, prostě to tak je, ale dokáže to už člověk při vlastním zrání životem poznat, co to v ní bylo. Těžká věc. Jako, pro mě to symbolizuje jistotu, bezpečí, legraci, humor. Všechno. Žádný všechno. Stres. Prostě dětství. To je moje babička. Já vás vím, že vy jste ráda v kuchyni. Bylo to třeba i od ní? Je to ta babička, ano, třeba, babička fantasticky vařila. My moc nejsme na sladký. Celá rodina, my jíme hrozně moc, ale všechno slaný. A babička byla geniální kuchařka. Ta uměla vařit takový ty vomáčky hustý, to všechno nezdraví, co se nemá. To já bohužel neumím, ale vařím strašně ráda. Já prostě mám s ní spojený přesně to trávení času v kuchyni, kde se sejde celá rodina. A já dneska, i když pořádám večírky, i když máme rodinný oslavy, tak my všichni stojíme v kuchyni, postáváme, ochutnáváme, kvedláme. To je babička. Možná, že posluchače může překvapovat, že se s novinářkou, takovou novinářkou takového rozhledu, jako je Pavlína Wolfová, bavím prostě o babičce a o máčce. Ale nevím, jak vám, Pavlí, mně to přijde totiž jako to nejdůležitější pro tu profesi a možná tak těžkou profesi jako novinařina a možná v dnešní době je. No upřímně řečeno, já myslím, že jsem novinářka především proto, že jsem zvědavá. A moje babička byla nesmírně zvědavá. A podporovala mě v tom, abych byla zvědavá. Takže ono se to propojuje. Já mám zvláštní takový postoj. Já vlastně moc neodděluji práci a soukromí. Mně se to prolíná a myslím, že je to šťastná událost, protože mě ty věci, které dělám jakože v práci, opravdu upřímně zajímají. A kdybych nešla do té práce dělat, tak je stejně se o ně budu zajímat i mimo tu práci. To znamená, my jsme zvědaví, babička byla zvědavá, já jsem proto novinářka a vlastně to neumím oddělit. Tak já nechci připomínat vůbec jako těžké události, ale mě to zaujalo v rámci profese a k profesi se dostat chci, tak mi to odpuste a samozřejmě se z toho dostaňte, jak potřebujete. Tím nejlepším způsobem nechci se v tom jako dloubat, ale zaujalo mě to, že vaše úplně první moderování Ačka bylo vlastně spojené s tou asi pro vás nejtěžší událostí, odchodem té babičky. A mně to vlastně přijde zvláštní jako spojení té štafety, o které jste mluvila, něco vám jako dala, tam se něco otvíralo, do toho to je asi fakt těžký moment. No, babička odešla 1. května a já jsem první Ačko vysílala 5. května. A já byla v tu dobu, zaprvé úplně jsem začínala s profesí, kterou tady nikdo neznal a nedělal. Dělat talk show, pro nás to prostě bylo něco novýho. A do toho se mi tohle stalo. Takže já si myslím realisticky, že tenkrát Líba Šmuclerová, která ten projekt vedla, nedávala velký šance tomu, že to zvládnu. A já jsem vůbec netušila, jestli vůbec se ještě někdy z tohohle toho zvednu. Nebyla jsem na to připravena. Popřímně řečeno ani na jednu z těch věcí a potkali se. A tam jsem zjistila, že to, co mi říkali naši od jak živa, že my jsme takový ty cirkusový kobyly, když se rozsvítí červená, tak se všechno zastaví. A jsme schopni se soustředit na to, co máme zrovna v tu chvíli odvést, jakou práci. Pak je otázka toho, jak se nám to povede, nepovede, ale že se všechno zastaví. Všechno. Takže se to zastavilo a já jsem to první Ačko tak nějak klopotně živě teda odvysílala. A byla to těžká karta a pak padla znělka a já jsem zase upadla do toho nihilismu, kterým jsem tenkrát procházela právě v souvislosti s tím, že odešla babička. Ale mimochodem tam se propojilo ještě i to, že to Ačko se jmenovalo podle studia A, tady dole v Besedě. A v tom studiu A první, kdo zahajoval televizní vysílání v Československu, byl můj dědeček. A já jsem tam stála a dívala jsem se na ty sloupy, v tom studiu byly takový sloupy a tam měl dědeček tenkrát, když to začínalo, nalepený texty toho Lakomce a dělali živě jako první televizní vysílání tuším toho Lakomce a měl tam ty texty nalepený na těch sloupech a tenkrát mi to řekl tuším pan režisér Vobrátílek, který věděl, všichni věděli, že v jaký jsem situaci přišel, říká, tak tady odsud přeci vysílal poprvé v historii vysílání televizního tvůj dědeček. Měl to tady na těch sloupech nalepený, ty to zvládneš. Tak jsem to zvládla. Tak tam se to spojilo všechno dohromady. To je neuvěřitelný.
Kolik vám vlastně bylo? Kam jsme se to vrátili? Se vrátili do roku 97. To znamená, že mě bylo, to je dobrá otázka, 25 let. No to tak to z dnešního pohledu víme tu křehkost všeho vlastně, do toho celý ty devadesátky, když to tepalo. Ale hlavně jsem to neuměla, já jsem byla do té doby vážně novinář, já jsem byla investigativní novinář, předtím jsem byla zpravodajka ze Slovenska pro Československou, později Českou televizi, takže pro mě to navíc byla profese, do které mě tak nějak jako přemluvili, že to zkusím, protože tam byla nějaká nouze, říkala aspoň chvíli, aspoň to zkus, to bude dobrý. A najednou jsem byla poprvé v životě, jsem měla na sobě make-up, to přiznávám, já jsem byla trošku Mauglí. Poprvé v životě vytrhali mi kníra, říkali, to trošku seš, no tak to nějak uděláme, už ne, seš trošku tlustá. A celý to bylo... Přišel takový, ten show business, ano. Přesně přišel ke mně, která jsem si zula ty pohorky a obula se do lodiček show business. No. Takže to byla vážně jízda a ten první rok. Nepochybně to byla jízda, protože já jsem zároveň chtěla zůstat investigativním novinářem a dál dělat na vlastní oči, což se pak ukázalo vzhledem k tomu, jak to Ačko začali všichni sledovat jako něco, co není reálné. A já tuhle tu frontu definitivně, a nevěděla jsem tehdy, že jednou provždy, ale jednou provždy opustila. V povídání s novinářkou a moderátorkou Pavlínou Wolfovou jsme vlastně zůstali v takovém tom jako bodu, vlastně jste to krásně řekla, jako opravdu v knize ve smyslu příběhu, že jste vlastně na dobro opustila tu echtovní pozici novinařiny a už tam začala být ta moderátorka, že jste to ještě nevěděla. Ale to opuštění muselo se ještě stát ve vašem životě. Musela jste někdy tu profesi opustit, když jste se pak teď do televize vracela po 17 letech. A já se přiznám, že v tom jako tam to bílé místo mám, protože já vás tak vnímám od toho Ačka, že samozřejmě neregistruji, jestli někdo chvilku, někde rok, dva chybí, ale 17 let vlastně, to nám nějak uteklo rychle, tak co se tam stalo? Tak já jsem hodně psala. Mě upřímně vždycky nejvíc ze všeho těšilo psaní. A celý své mládí jsem toužila pracovat v Reflexu a najednou se mi to podařilo. Já jsem tam přišla za těma skvělýma kolegama, kteří byli někteří o něco starší, někteří ne. Studovali jsme spolu a já jsem vždycky chtěla být v Reflexu a najednou se mi to podařilo. A tam jsem znovu začala se vracet k tomu, té esenci té žurnalistiky, psát. A já jsem psala dlouhá léta, byla jsem v tom Reflexu, pak jsem byla chvilku v Mladé frontě, pak jsem byla v Týdnu, tak jsem různě putovala a nakonec po letech jsem dostala nabídku, abych se stala manažerkou v jednom mediálním domě a dělala jsem publisherku, tedy starala jsem se o část časopiseckého portfolia tady v jednom domě a seznámila jsem se s fenoménem Excelové tabulky, s fenoménem managementu. A to je úplně ještě nový svět teda. Posouvala jsem se, teď se musí ti šéfa, jestli to třeba slyší, moje bývalý smát, protože vědí, jak to bylo bolestné a zuřivě jsem se snažila stát se skvělou manažerkou. Ne zcela se mi to podařilo, nicméně mě to otevřelo úplně zase jiná okna do světa. A když jsem usoudila, že tohle úplně ten korporát není moje cesta, tak přišla tahle nabídka ze CNN Prima News. Na 360 stupňů. Přišla tahle nabídka, víceméně, já jsem původně nastoupila do CNN Prima News jako dramaturg publicistiky, protože jsem se nechtěla vracet na obrazovku, no ale když přišla konkrétně tahle nabídka a rozebrali jsme to horem dolem, tak jsem si říkala, že že potřebuji najít ten důvod, proč se mám vrátit na obrazovku, protože nebudem si lhát, on to sebou nese spoustu pozitiv, ale i nějaká negativa. A tohle bylo něco, co jsem ještě nikdy nedělala a říkala jsem si, tak já to ještě zkusím. No a myslím, že mám v tuhle chvíli job snů. Slučuje se tam z vnitřního pohledu nejvíc to moderování a žurnalistika? Nebo jako, je to skvělá věc, já se hrozně bráním slovu moderování, protože si myslím, že v tomhle jsem, kdyby mi někdo řekl, odmoderuj tady hlavní zprávy, tak si myslím, že to bude komediální vystoupení. Já moc neumím číst ze čtecího zařízení. To, co si sama nenapíšu, slovo od slova, tak to vlastně nejsem schopna pořádně říct. Já moc o těch věcech přemýšlím. Tohle je pro mě vlastně taková jízda
můj kolega Michal Purt tomu říká freestyle, tak moc freestyle to pro mě není, protože pro mě freestyle znamená, že mám každou minutu toho freestylu připravenou a promyšlenou. To, kam se to vydá, to je jiná věc. Umím poslouchat, naslouchat, ale snažím se být připravená úplně na všechno. A mě to děsně baví, mě to strašně baví a naplňuje to naprosto tu moji základní vlastnost, že jsem zvědavá a moc mi záleží na věcech, které se kolem mě dějí a chci se pokusit je pochopit. Já si ale myslím, že vracím se k tomu momentu, protože já vím, že jste psala, a vy, a já budu i něco číst dokonce za chviličku. Ale i krásně jsem psala, to bych právě chtěla podotknout. No, já to velmi vím, já to chvilku přečtu, oni se to posluchači se to za chviličku dozvědí právě. Ale nenapadlo mě, protože člověk neregistruje přece všechny pořady na všech platformách, že byste na tak dlouho odešla z moderování. To jsem si jako nezaregistrovala, že jste byla tam či onde, samozřejmě vím. Nevěděla jsem televizního moderování. Já jsem měla na šestí spoustu příležitostí v rozhlase i tady. Potom jsem mimochodem hrozně stýská, to teď vlastně nedělám. I když musím říct, že jsem se nechala přesvědčit a dělám podcast. Vím, dostala se k ní moderní věc. Ano. Ale ten rozhlas, to je něco úplně specifické. Velká tréma, velká pokora a mě to šíleně bavilo. Bavilo mě, jak moderovat tady, chvilku jsem tady moderovala politické debaty, moderovala jsem tady Děti vám to řeknou, což byla ještě speciální jízda. A to mi trošku chybí, ale takže v rozhlase jsem byla. Vím, trošku, ale že odešla ta obrazovka. Odešla že obrazovka. Na tak dlouho vlastně. Tudíž mě zajímalo, ale protože to je otázka, která myslím, že by mohla vést jako k většímu jako do toho zaměření, ten návrat, myslím fakt ten bod toho návratu, tak já si to s dovolením s Pavlínou Wolfovou nechám za malou chviličku na dvojce po písničce. Já se chci dostat a proto jsem si nechala prostor na ten bod, protože to myslím umím představit, nezažila jsem to, ale umím dohlédnout takovou dobu, 17 let, umím si prostě představit, nebýt na obrazovce, ale neumím si představit vlastně ten pocit toho návratu, když teda to touha dáže, tak co ta tam? Je podle mě je horší najednou být na obrazovce, než tam 17 let nebýt. To bych chtěla k tomu podotknout, protože když zmizíte, je vám těch 30 a pak se objevíte a je vám za pár měsíců 50, což se stalo mně, tak to je velká masírka. To se nedá vyprávět. A není to jen váš dojem? Ne, jste ne, fakt ne, ne. Krásná je to, ženská. Je to objektivní situace, s kterou je potřeba se vypořádat a zároveň to nevypovídá nic o vašem sebevědomí. To je prostě jenom zkouška. Taková životní, jedna ze životních zkoušek bych řekla, protože to nejen já jsem z toho byla zaskočená, překvapená. Nejen ti diváci, kteří pak psali tu svoji zpětnou vazbu, která ne vždycky bych si dala za rámeček, ale tam byli se mnou a jsou tam se mnou ti kameramani, kteří se mnou pracovali kdysi dávno na tom Ačku nebo na vlastní oči. A teď tam stáli v tom studiu a viděli mě a viděli, jak jsem z toho rozstřelena, že vlastně vůbec nikdo nevíme. Přicházela jsem a říkali, přijde Pavlína, teď by to bylo v pohodě, ta prostě přeci tady, jestli něco umí, tak umí tohle Pavlína. A tam přišla Pavlína a byla úplně zborcena. Já si pamatuju jako dneska, že to bylo strašně těžký. K tomu ještě Terzo to studio, to je obrovská věc, to je něco, co se nedá srovnat se studii, kterými jsem já prošla a že jsem jich prošla před těma mnoha lety. Tohle je moderní, luxusní a dodala bych velmi nesmlouvavé studio ze všech úhlů pohledu. To znamená, tam to na vás padne. A mě trvalo docela dlouho, než jsem se z toho oklepala a hrozně mi v tom pomohla moje máma, protože moje máma je ke mně nesmírně tvrdá a říkala, To nemyslíš vážně. Já jsem odjížděla po těch zkouškách, než jsme začali vysílat, brečela jsem dole v garáži, mám mě do telefonu a říká, ty jsi se úplně zbláznila. To je, to prostě jednou umíš, tak to umíš. To se vrátí, to bude dobrý. No, myslím, že už je to někdy i, můžu říct, dobrý. Já myslím, že to musíme, je krásný umět říct všechny ty ostatní pocity, je umět krásně říct, jo, cítím se dobře, nebo a je to dobře. Ale když už přišlo na mamu, já jsem tušila, že se o ní zmíníte, protože já jsem jí tu měla jako hosta. A myslím, že to byl jediný. To a opravdu jste vysílali jenom hodinu? Ne, právě chci říct, že to je jediný díl, kdy myslím, nešly zprávy.
Tomu rozumím. No, takže se dostávám k tomu, že jako, jste někde vyslovila, že by byla noční mora mít ve studiu maminku, je to tenhle důvod. Ano, ano. Myslím, že už je spousta moderátorů a talk hostů, kteří říkají, ano, vaše matka je noční mora, máte pravdu. V tomto ohledu, mami, zdravím tě, omlouvám se, ale ty to víš. Já moc zdravím a pro nás to byl vlastně jako nádherný zážitek. Já to vlastně totiž miluju, když se trošku tohle překračuje a když se jako ukáže, že ten člověk může bavit i během zpráv. Já mám informace, že Karel Šíp s ní potom přestal mluvit po jejím vystoupení. A já zase ty stereotypy ráda nabourávám, mě to baví, takže za mě dobrý. Ona prý taky asi nabourává stereotypy, prý vás hlídala i ve výslovnosti. To znám z domova, já jsem ano, také hlídaná. Ano, volala do prosím vás, já bych chtěla říct, že paní moderátorka neumí vyslovit slovo čtyři. Neříká se čtyři, ale čtyři, děkuji. Fakt takhle volala? Volala do živého vysílání, vystupovala. A řekla, že je maminka? Ne, neřekla, ale věděla, že jsme to všichni poznali. Já jsem slíbila, že něco přečtu, co napsala Pavlína Wolfová. Já jsem mi to strašně líbilo. Vlastně to je první věc, kterou jsem o vás našla. Byla to, co vy jste psala, ve smyslu jako vaše sdělení. Přišlo to vlastně úplně skvělý. Já jsem pocit, že jste to jako nejvíc vy, že jsem nenašla žádnou jako technikálii nebo já nevím, ukázku z moderování, ale vás. A mám tam k tomu pak jednu otázku. Konec konců tam jsem objevila tu babičku Matildu, takže se tam malinko vracíme na ten začátek. Jsem 50 let na světě. Už teď čtu Pavlíně. Já to mám za 3 roky, takže to může sedět i na mě. A víc než 30 let mám jednu profesi. Tu zkoumám a studuji pečlivě ze všech myslitelných úrovní. Umím díky tomu věci, které už dnes nejsou k ničemu, i věci, které jako já neumí nikdo jiný. Mám vztah k tolika lidem, na nichž mi sejde, že budu ráda, když každému z nich věnuji ještě tak 10 minut svého života. Víc nestihnu. Navíc pořád potkávám nové. Pátrám po otevíračích oken do světa. Když váhám, mám pak s kým se poradit. Jsem vděčná. Já nevím, já jsem měla prostě pocit, že úplně jako ve vteřině nějak vím, kdo mi sem přijde. To je hezký, že jsem to tak hezky napsala. Napsala jste to právě moc hezky. A máte něco rozepsaného, když tak ráda píšete? Ne, teď jsme s Matildou psali do knížky o našich dědečcích a babičkách. A bylo to hezká práce, protože já jsem psala samozřejmě o babičce Matildě a dědečkovi Flískovi. A Matilda psala o mámě mojí a o jejím muži a o dědovi Petrovi, dědovi Lalala. Takže bylo to takový hezký, ale já teď bohužel vlastně nemám moc příležitostí psát. Protože tady z toho to cítím a vy jste to sama řekla, že to jste chtěla vlastně nejvíc. To jsem chtěla tak, nejvíc. Tak jak ale... to, že to tam, nebo dostane se to tam, přemýšlíte o tom, kde teda to psaní jako je teď? Víte co, Terezo, já vlastně nic neplánuju, já žiju tím, co je. A teď prostě není ten čas. A až ten čas přijde, tak se to přečtem. Přijde nebo nepřijde a já si to napíšu a možná si to přečtu jen já, možná si to přečte ještě někdo jiný, ale já neplánuju. Já vážně žiju tím, co je. Tady právě se k tomu chci vrátit. Umím věci, které už dnes nejsou k ničemu. Co je věc, která už dneska není k ničemu? No spoustu technických věcí, vy jste tím pravděpodobně neprošla, ale my jsme se učili na fakultě stříhat fyzicky pásky. Já třeba mám státnice z psaní na stroji. Ano, to se mi hodně hodí, to je pravda, ale to jsou prostě takový oldschoolový věci. Potom jdeme s dětma do muzea, říkají, tohle umíš, ukáž, a co to je? A ten ciferník, jak se tím otáčí. Já umím spoustu úplně neužitečných věcí. Mimochodem jsem jezdila do rádia vysílat zprávy ještě na fakultě jako brigádu, někdy na 4:30 ráno, což dneska si vůbec nedovedu představit, to byl nějaký jiný svět. A jezdila jsem Škodou 120 a ta vždycky tady nahoře na Flóře uvařila. Takže já jsem uměla vyskočit, vyndat to víčko, uskočit, nalej tam studenou vodu, počkat, ucpat to a dojet do rádia. To dneska vážně už nikdo nepotřebuje. Já jsem ráda, že mi Pavlína Wolfová odpověděla i na druhou část mé otázky, co umí a nikdo jiný už ne. Já už bych to taky neuměla. Povídám se s novinářkou a moderátorkou Pavlínou Wolfovou a nechci, aby spadl pod stůl jedno téma, které nám tu zaznělo. Já jsem slíbila, že se k němu vrátíme. A to je Padouch jako hrdina, váš podcast. Nový. Je to vlastně novinka, není to úplně rozhlas, není to 360 stupňů, je to prostě zase něco trošku jiného. Jak to přišlo do vašeho života? Co Padouch nebo hrdina, to je hrdina. Ten podcast, ano, ale ono je to vlastně, možná je to takhle lepší, Terezo. Ježišmarja, co vymyslela? Já mám kamaráda, zahraničáře, taky už taková profese novinářská,
Pavlušu Novotného, Pavla Novotného. My jsme spolupracovali několikrát, ale on vždycky byl ve světě a studoval věci a je religionista vzděláním. Nesmírně vzdělaný, chytrej člověk, zároveň má takovou tu pokoru, že já se někdy ptám úplně z jeho hlediska hloupě a přesto mi to trpělivě dokáže vysvětlit. Tak my jsme se rozhodli, že teď, jak se dějou věci všude na světě, že zkusíme mapovat ty osobnosti, které ten svět ovlivňují. Ty vůdce, většinou autoritářské vůdce, které ne, že bychom hodnotili, ale nabízíme ty příběhy. A vyprávění příběhů, to je něco, co je skvělá věc, protože na příběhu každého z nás ti jiní možná pochopí, proč ten či onen jedná tak, jak jedná. A je to věc, kterou považuji spíš než za práci, za vzdělávání, protože tam sedím s kamarádem, jehož si nesmírně vážím, který je v této oblasti o mnoho parníků jinde než já. A já se tak dovídám naprosto neuvěřitelné věci. Ten podcast je moc fajn a má posluchače, kteří píšou a doptávají se dál a je to skvělá příležitost, jak se vzdělat a přitom si to užít. Musíte se jako na to jinak chystat, hodně chystat. Změnilo to i jako tuhle tu profesní jako další rovinu, přineslo pro tu vaši zvědavost? Mě to přineslo hrozně moc, protože dějí se věci, které se dějí, vidíme kolem sebe, nebudeme se traumatizovat, nicméně já se tak jako všichni ptají, jak je to možné, proč tenhle pořádá tohle a proč tenhle říká tohle a ten podcast mi pomáhá to pochopit. Já vlastně ty věci jakoby znovu studuju, čtu, dozvídám se a to, co tam je, ta hodinka, co nabízíme 50 minut, to je jenom esence toho, co se vlastně cestou k těm 50 minutám člověk dozví. Já si té příležitosti ohromně vážím. Pali, my máme poslední 3 minuty a já mám otázku, o které vím, že by měla třeba v příštím blízkém setkání padnout na začátku. Ale je dávám ji schválně nakonec, protože vy budete muset vybrat jenom jednu věc. Kdy se váš život fakt otočil o 360 stupňů? Když odešly děti. Odešel Matouš, bylo mu 15. Do Ameriky. Je v Americe, hraje baseball a studuje. A Matilda se přesně v 18 letech rozhodla, že jí je přesně 18 a že chce žít mimo domov a má přítele Tomáše, je to hrozně krásný, ale je to 3 roky, co se mi o 360 stupňů otočil život. A chtěla bych říct všem, kteří si myslí, že je to brnkačka, že to brnkačka není. A ačkoliv člověk musí nechat ty děti jít, tak pro mě to byla dosud asi nejtěžší věc, přes kterou jsem se musela přenést a ustát jí s grácí. A nevím, jestli se mi to podařilo, to by vám asi řekli Matouš s Matildou. Tak vy jste s nimi v kontaktu, ale pořád v tom to není. Je to ten zvrat to udělat v sobě, že jo? Není to, že by jaksi odešli ze života, ale odešli. Dobrá zpráva je, že my spolu mluvíme asi násobně víc, než když jsme spolu bydleli v malém bytě na Vinohradech. My spolu mluvíme, povídáme si hodiny denně s Matoušem, hodiny v noci s Matildou si telefonujeme, vídáme se s Matildou, trávíme spolu víc času, jezdíme konečně spolu na výlety, to jsem si vždycky přála s Matildou. A teď jedeme za Matoušem do New Yorku, našetřila jsem, oslavit jeho 18. Kdo zná Matouše, opravdu bych vám chtěla říct, že již to bude dospělý muž. To znamená, že ten bod zlomu není v tom, že by skončila nějaká komunikace. Evidentně to teda motivačně možná i jako dobrý, že to může být i lepší, ale změna je, že vám nastal nový prostor, nový čas, že člověk jako trošku začne být jinak máma, už ne tak, jak byl zvyklý. Nevím, jestli začnete být jinak máma, ale zkrátka dobře, jednou stojíte v té kuchyni a nikdo na vás nic nevolá, nikdo od vás nic nepotřebuje a ačkoliv jste člověk, který má svůj program, spoustu práce a aktivit a kamarádů a báječného muže po boku, tak najednou tam kus vás není a musíte to něčím vyplnit. A mně už to trvá 3 roky a přesto mám momenty, kdy si říkám, no a teď co? Jo. A já vám, Pavlíno, myslím, moc rozumím a myslím, že nejsem jediná. Tak jo, tak uvidíme, co bude. Žijeme přítomností, že? Tak žijeme přítomností, uvidíme. Já se těším na 18. svého syna, které oslavíme
nečekaně, kdyby mi to řekl někdo v roce 83, třeba v Americe, tak tomu bych nikdy nevěřila. Takže my se seberem a pojedeme za ním, aby jsme chlapečka oslavili. Těšíme se na to a moc vám děkuji za pozvání, bylo to hrozně fajn. Já moc děkuji, že jste přišla, všechno hezký přeju. Naším hostem byla novinářka a moderátorka Pavlína Wolfová. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.